Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dnešního videa Minecraftu. Víte, vidíte to sekání, nebojte, v příštím videu tohleto sekání nebude. To je jenom v dnešním videu. Proto se mám špatně nastavený, ale no tak. No, vykraftím si dřevo, pak crafting table. A možná si říkáte, proč tam nemám nahoře štítek. Zjistil jsem, že Windowsu 10 je zabudovaný takovej přesnej nahrávač obrazovky. Někde nahoře tam je. Jo, a on je úplně přesnej. Přesně takhle se to seká u mě. Naštěstí dalším videu mi to jde krásně. Ale zabiju tu nějaké ty ovce. No, viděli jste to? Jak ta ovce nějak skočila? Prostě divně úplně, jako by mě nějak skočila. Jsem viděl. No nic, v dalším videu už budu zkoušet věci. Zabiju tu ještě jednu ovečku a už si můžu vykraftit postýlku. Jo, víte, teď jdu raději zpátky, ať nedělám takhle hodně, nenačítám článků v mým světě, ať jsem zatím tady, kde jsem začal, no, než jsem vydal tohle video, tak jsem hrál Minecraft verzi alfa 1.2.5 a tam byla taková ta písnička víte, no, ale víte, kolik jsem tam měl vůbec FPS? Té verzi něco přes 290. A měl jsem tam pomalu na maximum FPS. Úplně ten klas byl dobrý. Tak se koukám. Tohleto video bude takové, no, takový, že si udělám krumpáč, bude krátký, protože ještě je to takový těžký. Příští video se nebude tolik sekat, příští video bude suprový. Já jsem se jako spalnul hned u jeskyně. V těch dílech půjdeme do téhle jeskyně. No. Tak, teď jakoby vyjdu. Tady tenhle kopec. Tak. Stop. Nasledanou u dalšího videa.